Já vás zdravím, jmenuji se Barták Filip a pracuji v Nikonu jako technický specialista a dnes bych vám rád představil žhavou novinku Nikon D780. Jedná se o klasickou zrcadlovku s prvkama, které přebírá z bezzrcadlovkového systému Nikon Z. Je to nástupce modelu Nikon D750, který je velice oblíbený s novými prvky a s novými technologiemi. Klasická zrcadlovka má určitě pořád spoustu výhod a Nikon se rozhodl vlastně jít souběžně oba dva systémy, jak bezzrcadlovkový systém Z, tak vyvíjet nadále i zrcadlovky klasické, protože spousta uživatelů vyžaduje hledáček. Tady v tomhle případě je hledáček hranolový se 100% pokrytím a velkým zvětšením. Autofokus vlastně v hledáčku má 1,50 ostřicích bodů, stejně jako měl předchůdce, ale přebírá vlastně RGB senzor, který vlastně napomáhá pro kontinuální přeostřování a různé detekce scény z D850 nebo D5, který má 180 000 bodů a je tím pádem mnohem chytřejší a zvládá pracovat i v horších světelných podmínkách. Naopak, pokud fotoaparát přepnu do živého náhledu, tak přebírá vlastnosti Nikon Z6 a tam máme k dispozici celých 273 ostřících bodů po 90% obrazové ploše, takže to zaostřování přes živý náhled je na úplně jiné úrovni, než jsme zvyklí u klasických zrcadlovek a dá se tedy bez problémů pracovat stejně pohodlně a komfortně jako na řadě Nikon Z6. Co se týká další zajímavé vlastnosti, u zrcadlovky určitě důležitá vlastnost je i výdrž třeba na baterii. Baterie u tohohle fotoaparátu, pokud budu pracovat klasickým způsobem přes hledáček, by měla vydržet přes 2000 fotek a v případě, že pojedu přes živý náhled, tak ta reálná výdrž je klidně přes 700 fotek. U sportovní fotografie se dostáváme třeba i na 1000 záběrů, byť podle vlastně standardního CIPA měření je to okolo 330 snímků. Mezi nejzajímavější novinku u D780 je určitě snímací senzor velice podobný Nikonu Z6, který umí zaostřovat pomocí ostřících bodů fázové detekce a díky tomu propůjčuje klasické zrcadlovce prvky a možnosti bezzrcadlovkového systému, jako je třeba detekce tváře s detekcí očí při zaostřování anebo mnohem pokročilejší možnosti natáčení videa. Co se týká základních parametrů 780, tak jsou podobné tomu předchozímu modelu, je to 24-megový CMOSový snímač a má možnost vlastně fotit do klasického režimu RAW format plus JPEG v rychlosti 7 snímků za vteřinu, ale tady je právě ta změna, že když se zapne fotoaparát do živého náhledu, do live view, tak vlastně má stejné parametry jako Z6, takže dokáže snímat 12 snímky za vteřinu. Pokud by ani tato rychlost nestačila, tak fotoaparát může z videa vysekat vlastně jednotlivé záběry, jednotlivé snímky v JPEGu rychlostí až 120 snímků za vteřinu v rozlišení Full HD. Mezi další zajímavosti patří určitě nový displej dotykový, jako má Z-ková řada, dva sloty na paměťovou kartu, jsou to SD sloty na nový standard UHS-II u SDček, aby byla dostatečná rychlost a poprvé vlastně u klasické zrcadlovky je možné jej nabíjet přes powerbanku, přes USB-C konektor. Zrcadlovka má standardní hledáček, tak jak jsme zvyklí, a tím pádem perfektně poslouží právě těm uživatelům, kteří si potrpí na tu klasickou ergonomii, na to klasické ovládání s tím pohodlným hledáčkem, ne elektronickým, ale klasickým hranolovým. Takže fotoaparát je určený pro lidi, kteří mají třeba větší množství klasických F-kových objektivů, protože bajonet je tu klasický F, ne jako u má Z-ko, ale chtějí vlastně ty prvky Z-ka, ty nové technologie. Kromě spojení vlastně té 780 se Z6 přebírá mnoho funkcí z té naší vlajkové lodě z D850. Takže je tam třeba možnost přefotit kinofilmy, vlastně rovnou převod kinofilmů z negativu, jak barevného, tak černobílého. A například z modelu D810A, z toho astrofotoaparátu, zase přebírá vlastnosti, jako jsou super dlouhé časy závěrky, třeba celých 900 vteřin. Takže fotoaparát je velice variabilní, měl by
by to být vlastně náš nejuniverzálnější stroj pro prakticky jakéhokoliv fotografa. Ať už se zabývá reportáží, sportovní fotografií, krajinářstvím, anebo focením třeba zvěře a jiných náročnějších disciplín. 780 ergonomicky vychází vlastně ze svého předchůdce, takže většina funkcí je přímo na tlačítkách, a která se dají programovat. Má tady základní volič s uživatelskými funkcemi. Úplnou novinkou, kterou Nikon použil poprvé u zrcadlovky, je možnost rychlého menu, které se dá kompletně přenastavit, takže je tam vlastně 12 pozic na jednotlivé funkce, které uživatel používá nejčastěji. Takže to je, co se týká ergonomie, asi to nejzajímavější na 780. Fotoaparát má vlastně v režimu živého náhledu dvě možnosti práce. Tady tím přepínačem, kdy se vlastně uvádí živý náhled, zapíná, tak můžu přepnout režim fotografování a režim videa, kde v každém tom menu je jiné uspořádání těch informací na obrazovce, a také se mění i menu I, které vlastně poskytuje možnost jemně doladit a nastavit ten fotoaparát. Tady máme jiné možnosti, dá se přenastavit zvlášť vlastně tyto menu pro focení i pro video. Každou tu položku můžu v menu vyměnit za něco, co často používám, takže mám možnost vlastně si přizpůsobit a dávat jiné funkce vlastně do těch pozic v menu I. To je vlastně poprvé u zrcadlovky použité. Tak. Co se týká možností zaostřování, tak vlastně v živém náhledu, v případě fotografování, máme možnost vlastně automatického zaostřování, kdy fotoaparát sám se snaží rozpoznat, jestli je objekt v pohybu a tím pádem mění vzdálenost nebo je statický. Pak tam máme klasické režimy AFS a AFC. Ale zajímavější je ta práce s ostřícími body, kdy buď to v automatickém režimu máme detekci tváře a detekci oka, kdy máme možnost vlastně i selekce jednotlivých postav nebo jednoho oka a zaměření se konkrétně na tu danou postavu, takže i když fotíme třeba více lidí naraz, máme možnost vlastně si vybírat, koho ten fotoaparát bude sledovat, nebo pokud fotíme něco, co není vlastně jednoduše rozpoznatelné, stačí jenom vlastně poklepáním na displej nebo zmáčknutím tlačítka OK mu říct, jakou věc vlastně má ten fotoaparát hlídat, namáčknutím spouště si tu věc zapamatuje a dokáže ji potom trackovat. A je jedno, co to vlastně je, takže to není vlastně vázaný pouze na detekci vlastně lidí a jejich tváří, můžeme mu vlastně takhle příkazem dát sledování čehokoliv, a i když hýbeme s fotoaparátem nebo se hýbe daný objekt, tak není problém ho mít stále zaostřený. Tím to ukončím zase režim vlastně sledování a fotoaparát si vybírá automaticky vlastně ostřenou oblast podle toho, co se fotí. Nechybějí i ani klasické režimy zaostřování, jako je jednobodový systém, kde já můžu vlastně s tím ostřícím bodem pohybovat, nebo ho můžu vlastně určovat přímo dotykem na displeji, anebo dynamická volba, která se snaží na pomoci při nějakých divočejších ostření třeba zvířat nebo dětí, tak aby fotoaparát vždycky věděl, jak má zaostřeno. Tak to je, co se týká ostření při focení. U videa je to trošičku jiné, protože u videa, když přepnu do videorežimu, tak je tam režim AFF, takzvaný full time autofocus, který zaostřuje i v době, kdy se vlastně nenatáčí, takže natáčí po celou dobu, a stejně jako u Z-kových systémů dá se rychlost autofokusu zpomalit, zrychlit, případně i často důležitá věc, dá se změnit, za jak dlouho fotoaparát začne přeostřovat na nový objekt, tak aby video bylo co nejplynulejší a s největšími možnostmi. Když už jsme ve videorežimu, můžeme si ukázat tady možnosti, co se týká videa. Je tam možnost natáčet v rozlišení až 4K ve 30 snímcích za vteřinu. Potom je tam Full HD až 120 frameů za vteřinu, nespomalený se zvukem, klasicky, že už můžu potom postprodukčně si zpomalit ten záběr, a kdo by tohle třeba na počítači neměl takové možnosti, tak fotoaparát přímo nabízí i zpomalené záběry, které rovnou může zpomalit buď to 4x nebo dokonce 5x podle toho, kolik snímků za vteřinu je potřeba ve videu použít. Tak.
Mezi další zajímavosti, jak pro fotografování, tak pro video, je možnost pracovat s Picture Controls, což jsou vlastně barevné profily pro fotografii, kdy jsou tam základní, standardní, neutrální, vivid, monochromatické a živé. A navíc je tam režim plochý, který je vhodný právě pro natáčení videa, abych mohl z toho videa potom vymáčknout maximální možnosti v barevných úpravách a v kontrastech. A nebo, pokud bych si s tím vůbec nechtěl lámat hlavu postprodukčně, chtěl bych to mít rovnou z fotoaparátu už použitelné, tak je tam dalších 20 scén, které mají nějaký look filmového charakteru, který se nám hodí do toho daného videa. Každé to nastavení vidíme rovnou na displeji, ten jeho efekt. Kromě těchto předvolených režimů se dá ještě dalších 9 takovýchto profilů do fotoaparátu nahrát a můžeme je používat jak u videa, tak u fotografování. Tak. Ve videorežimu můžeme využívat stabilizaci objektivu a navíc pro nějaké klidnější záběry se dá ještě zapnout elektronická stabilizace přímo ve fotoaparátu, která zase napomáhá té plynulosti těch záběrů. Doporučuji však to používat u klidnějších scén než u nějakého rychlého sledování objektu a podobně. Tam je lepší opravdu se spoléhat spíš na buď to stabilizaci čistě objektivu, anebo potom na postprodukční stabilizaci pomocí softwaru. V případě vlastně zaostřování, tak máme možnost využít v automatickém režimu, kdy vlastně nepracujeme s jednotlivými body ostřícími a pracujeme v plném rozsahu, tak fotoaparát automaticky rozpoznává tváře a pokud je objekt daleko, tak funguje pouze detekce tváře, ale jakmile přiblížíme do detailu, tak máme možnost vlastně detekce oka a můžeme i zvolit šipkama, které oko se má sledovat. A teďka vlastně fotoaparát už nepřepne na jiné oko, než já potřebuji, a můžu sám volit, které oko, i když se kolega pohne, tak uvidíme, že neustále sleduje vlastně ten objekt a mám možnost vlastně pracovat. Jakmile záběr rozšířím, tak se vlastně přepne na rychlejší a spolehlivější ostření obličeje, protože v této ohniskové vzdálenosti už není potřeba rozlišovat vlastně oko a celou tvář a fotoaparát v rámci hloubky ostrosti bez problémů dokáže přeostřit celý záběr. D780 také umožňuje i focení v tichém režimu, kdy fotoaparát nebude vydávat vůbec žádné zvuky při fotografování, takže to je bezlučné fotografování v živém náhledu a zde vlastně můžu využít jak rychlé snímání, tak hlavně ale úplně tichou závěrku, kdy vlastně fotím. Můžu fotit i v sériovém snímání a teďka tady je vlastně vidět, kolik snímků se vejde do vnitřní paměti v té plné kvalitě a vlastně teďka jsem udělal nějakých, no, 20-30 fotek. Tak já doufám, že vás novinka D780 zaujala a jenom pro zajímavost, Nikon kromě tohoto fotoaparátu ještě představil dva nové objektivy. Jeden plně profesionální 120 až 300 mm se světelností 2.8. Další novinka je na systém Nikon Z a je to 70-200 ve 2.8, podobně jako máme 24-70 v té nejvyšší třídě. A také jeden kompaktní fotoaparát nástupce P900, je to P950 s obrovským zoomem, tak jako je u téhle z té řady zvykem. Tak já vám moc děkuju, doufám, že se vám video líbí a brzy se setkáme zase s dalšími novinkami od Nikonu.